Indie. Bordel, chaos, bída a zmar, ale na druhou stranu pěkný pláže, milí lidi a suprový jídlo. Takže pojďme se podívat, co jsme zažili za poslední 2,5 týdne. Jdeme na to. Vlakem na Kolín z nádraží střed. Sám ráno po 5. utíkám, Bůh ví kam. Láska tvá bolí jak břeh, obrazům tvým jsem dělal jen rád. Dneska už vím, že někam se dám, někam vlakem na Kolín. Jelikož Honza ve Vídni nikdy nebyl a moc toužil se tam podívat, tak jsme se do této rakouské metropole vydali o 20 hodin dříve před naším plánovaným odletem. Protože cestujeme low budget, tak jsme se rozhodli, že si noc střihneme na letišti. Jak je z našich tváří vidět, neskrývali jsme nadšení. Je něco po 9. večer a máme před sebou celou noc, kterou budeme trávit na letišti. Letí nám to v 6:55 do Amsterdamu a v Amstru máme 1,5 hodiny přestup a pak nás čeká zhruba 9hodinový let do Dillí, do Indie. Oproti původnímu plánu nám ten let ještě o hodinu prodloužili, protože Afghánistán, přes který se letí, uzavřel svůj vzdušný prostor, takže my to musíme celý oblítávat. Takže fakt super. A v Dillí máme zhruba 3 dny a pak se přesouváme na jih Indie do Kočinu. A tady sranda končí. Pak máme 10 dní na to se dostat z Kočinu do Čenaje, což je vlastně přes celou Indii napříč. A pak nám to z toho Čenaje letí zpátky do Dillí a potom já se vydávám do Paříže a Honza se vydává do Amsterdamu a pak oba dva letíme do Vídně a pak nějakým způsobem domů. Zatím panuje vynikající nálada. Jsme ve frontě na odbavení a už tady jsme asi 15 minut a jsou otevřeny 4 přepážky a furt se nic neděje. Plno lidí těch odkazují na jiný lety, tak jsem zvědavý, co se děje a jak se to vyřeší. Takže náš výlet nezačíná úplně dobře. První komplikace nastala ráno hned na check-inu, kdy jsme přišli na přepážku, kde před náma bylo asi 20 lidí. S každým všechno individuálně řešili, takže jsme se tam zasekli. A dozvěděli jsme se, že v Amsterdamu jsou špatné povětrnostní podmínky, takže náš let byl opožděný odsunutý až na 10. hodinu dopoledne. Což znamenalo, že nestíháme navazující let. Takže co teď? Takže jsme dostali na výběr ze 3 možností. Buď že poletíme přes Mnichov a Bombaj, takže 2 přestupy. To jako se nám moc nezamlouvalo. Druhá varianta byla, že poletíme přes Mnichov. A poletíme přes Mnichov a pak hned teda do Dillí, takže to znělo docela rozumně. A třetí varianta byla, že poletíme přímým letem z Vídně večer dneska, ale to by znamenalo, že by se nám ten celý trip o den zkrátil a zase čekat celý den ve Vídni to nebylo úplně ono. Takže jsme teď momentálně na letišti v Mnichově, čekáme na let, který letí asi za 3 hodiny a místo indických Jet Airways letíme s Lufthansou, takže to bude fajn. Takže nevím, za mě je to možná ještě lepší než ten původní plán, ale já jsem docela rozbitej, protože jsem celou noc nespal, teď jsem spal asi půl hodiny v letadle, ale jo, bude to dobrý. Snad nějak doletíme konečně.
gentlemen, welcome to Indira Gandhi International Airport at Delhi. The temperature outside is 23 degrees Celsius. Please remain seated and do not open the door entrance until the seatbelt sign is switched off. Tak jsme v Dili, na hotelu, který úplně neodpovídá našim představám, nebo aspoň mým představám. Jako OK, televize tady je trochu prachu, no, je takový zaprášený, jo. Lednice, no, televize. Takový, no, takový všelijaký. Tady taky úplně to tyhle ty nedochytali. Na letišti jsme prošli imigračním, to nebyl problém, dostali jsme víza, známku do pasu a vyšli jsme z letiště a první co, že teda půjdeme najít taxíka, tam milion taxíků, neoznačený taxíky, prostě takový největší scam. A už nás tam netlanařili, ne, jako ať jdem k ním, tak jsem s nimi začal jako smlouvat, tomu se jako moc nedařilo. A pak jsem nějak jako uvolil, že nás teda veme. No a dovedl nás takovému jako autu prostě neoznačenýmu, bílá taková malá dodávka a říkám ne, to prostě ne, jak jsem to otočil, šel jsem zpátky. Pak jsme tady jeli s nějakým jiným frérem, prostě šílený. No a teď prostě bydlíme na hotelu kousek od letiště ve čtvrti, která připomíná fakt nějaký Bhútán, co Bhútán, Kátamandu nebo nějaký Nepál, takhle. A tak to se asi dalo čekat, no, ale tak jsme v Indii. Živý, zdravý, s kuframa se vším. Abych to uvedl na pravou míru, tak ano, ten hotel jsem vybíral já, teda na stránkách bookingu.com a tam avizovali 4 hvězdičky, ten hotel měl 9 z 10 hodnocení. Je sice pravda, že ta cena 12 stovek na 3 noci se mi zdála až podezřele levná, ale říkal jsem si OK, je to Indie. No a recenze tam taky byly jako hodně pozitivní. Tak teď jako nevím, jestli jsou jako s tím bookingem domluvený, nebo jak to jako funguje. Jediným pozitivem bylo, že se hotel nacházel zhruba 10 minut pěšky od stanice metra, ale problém nastával v tu chvíli, kdy člověk musel přejít 4proudovou silnici, na které vládl úplný chaos a jel ten, kdo víc troubil. Tak se nezbývá, než se modlí, že někdo zabrzdí. Asi nejlepší s nima. Jo. Do Dillí jsme dorazili v 1 hodinu ráno a časový posun 4,5 hodiny dopředu vzal za své. První den jsme tedy víceméně strávili na hotelu s krátkou výjížďkou do centra, která nás však šokovala. Na ulicích indického hlavního města polehávali lidé, a to ať už na kartonových krabicích nebo na holé zemi. Kolem nich pobíhaly malé děti, které žebraly o peníze, a opice, které se pokoušely ukrást jídlo nebo cokoliv. To v kombinaci se všudy přítomným hlukem a troubícími auty opravdu vyvolalo kulturní šok. Jelikož jsme široko daleko byli jedinými, na první pohled snadno rozeznatelnými turisty, byla jen otázka času, kdy se nás někdo pokusí okrást. Nakonec nás ulovil řidič rikši.
Po noci, kdy se o kvalitním spánku dalo jen těžko mluvit, protože vymoženost jako zvuková izolace do Indie nejspíš ještě nedorazila, jsme se vydali do Starého Dillí s cílem prozkoumat místní pamětihodnosti. तेरा की कसूर जन शिले नैन हो गए सिख की अदामा शेर मिले नैन हो गए साम के रखनी है जोब निपटारी साम के रखनी है जोब निपटारी मुड़ मुड़ के नहीं आनी है बहार बुंडिया तो बच के रही नी तू हुने हुने होई मुटियार बुंडिया तो बच के रही नी तू हुने हुने होई मुटियार बुंडिया तो बच के रही कर दी जवानी तेरा रूप ठाठा मारदा पतला जलक ना होनारा भी सहारदा कर दी जवानी तेरा रूप ठाठा मारदा पतला जलक ना होनारा भी सहारदा गोरा गोरा रंग युक्त मेरे गांजी तोर गोरा गोरा रंग युक्त मेरे गांजी तोर राही तेरे जई सोनी कोई नार बुंडिया तो बच के रही नी तू हुने हुने होई मुटियार बुंडिया तो बच के रही नी तू हुने हुने होई मुटियार बुंडिया तो बच के रही Momentálně se nacházíme v letadle do Kočinu. Dvoudenní únava už je znát. Letadlo katastrofální. Aspoň pro mě. Když to asi jak každý letadlo. A převládá pozitivní nálada. Kočin, hlavní město státu Kerala, nás přivítalo po 3,5 hodinách letu hladoletem. Teplotní i kulturní rozdíl byl znatelný. Na severu panovaly teploty okolo 20 stupňů, kdežto na jihu se teploty vyšplhaly až k 37. Jedním z nejhorších zážitků bylo vidět, jak se všude, i na pláži, povalují plasty a všelijaký bordel. Člověk si tak kamkoliv kam šel, připadal, jako když prochází skládkou. V Kočinu jsme si prohlédli domy ještě z dob kolonií. Jelikož se Kočin rozkládá na poloostrovech a ostrovech, nejjednodušším způsobem, jak se zde pohybovat, byla loď.
Důvodem, proč jsme se vydali do Munaru a jeho blízkého okolí, byly čajové plantáže. Jsme na cestě z Kočinu do Munaru. Ta cesta má asi, nebo je to asi 170 kiláků. A my to jedeme to 4 hodiny, už za sebou máme 2 hodiny. A je to teda šílený. Průměrná rychlost tak asi 60 za hodinu, 50. V Indii evidentně neplatí žádný pravidla. V tuto chvíli to byla naše první reálná konfrontace se silničním provozem v Indii. V Indii se jezdí na opačné straně než u nás, tedy po vzoru Britů, a z bezpečností si tam nikdo hlavu neláme. Vesele se tam předjíždí, nebliká se, jenom se troubí a doufá se v to nejlepší. Munar! V Indii jsem se několikrát přesvědčil, že i Google mapy mohou mít své slabší chvilky. Zhruba po hodině hledání ubytování jsme dorazili na místo, aby nám jeho majitel sdělil, že mají plno. Nabídl se však, že nás tuk-tukem odveze na jiné ubytování. Dobrý večer. Z Munaru. Máme pivo. Kingfisher. 650 ml. Za 30 korun. S 5% alkoholu. Chutná to jak žatecká desítka. No, tak jsme zmokli. Byli jsme se projít, zmokli jsme. No, je to tady docela pěkný. Hory, plantáže. A až si budete kupovat nějaký biozelený čaj někdo někdy, tak myslete na to, že kdybyste viděli to, co jsme viděli my, tak už byste si ho v životě nedali. No a jsme tady ještě 2 dny, takže ještě 3 noci. No a pak se přesouváme někam jinam. Jo, a to pivo jsem vybojoval v nějakém obchodě. V Indii neprodávají piva jako u nás, ale prodávají v nějakých speciálních obchodech jenom a v nějakých 5hvězdičkových restauracích a těch, jak se tomu říká, hotelech. Takže jsem mezi Indama asi 15 minut bojoval o pivo, ale vybojoval jsem ho. No, jak mám takový fajný výhled, ono sice nebude nic vidět, ale světelný znečištění to není vůbec žádný. A hvězdy ale stejně nevidíme. No, a ještě tady se podíváme, jak bydlíme. Původně nám měl nějaký jiný hotel, ale tak nás přebukovali sem. Máme tady postel, no, světrák, hadrej věci, záchod. No, tak jako dobrý.
Thank you Finland for introducing me to snooze. It's the best thing ever. Dneska jsme se vydali na trek, který podle Google Map existuje, ale v reálném světě evidentně ne. Ale je to tady pěkný, jinak je to hezký. Po zhruba 30-minutovém hajku si užíváme zasloužené odměny v podobě, že ten trek skončil. Nebyla cesta, tak jsme se šli vykoupat tady pod vodopád k čajovým plantážím. No a je to dobrý, je to dobrý. Tady jíme masala bramburky za 5 rupí, taky top. Jo, je to dobrý. Byli jsme se podívat na nějaký vodopády. Nakonec jsme zjistili, že je to takovej, jak to říct, veřejný koupaliště tady pro místní klientelu. Tady z vodopádů jsme viděli akorát, nevím, no, tak tekla tam voda, no. Pak jsme si tam dole u stánku koupili tohle. No ale teď tak sedíme na silnici a pojídáme a rozjímáme. Někomu jsme se vkradli na čajové plantáže. Tak protože tady nikde nevedou studený pití, tak jsme si tady middle of nowhere koupili zmrzlinu. Tady ten kornoutek asi kolik, 6 korun. Tak dneska jsme si udělali výlet na ranou. Je to tady trošku takový víc zelenější teda, ale dobrý. Odpoledne jsme měli ještě trochu času, tak jsme se vydali do centra Munaru koupit nějaké čaje, najíst se a já jsem se vydal k místnímu barberovi pro nový sestřih. David brčí duetím muslimského jídla. Jsem tady rozdělil běrány, začal mi slzat v oko, pak se začal mít rýmu. Ty vole. Co se našich gastronomických zážitků týče, tak jsme vyzkoušeli opravdu všechno. Přes burger v McDonaldu na letišti, přes místní čapaty a biryány v lokálních podnicích až po pizzu. Aby jsme toho chození neměli málo, tak jsme se rozhodli, že si dáme ještě 8 km pěkně na hotel. No, na hotel, ne na ubytování. No, takže mám nový sestřih. Za 4 korun. Fajn. V Alapuze jsme bydleli ve fakt vymazleném hostelu, kousek od pláže s dalšími mladými cestovateli. Přijeli jsme do další naší destinace. Alapej, nebo jak se to tady jmenuje. Alapuza. Zašli jsme si do cukrárny. Tady pineapple juice. Nevím, nějaký tady rozinkový šnek. Nevím, to je nějaká tyhle sádra. Jo, dobrý.
za den 2. Vydali jsme se tady s místňákama na lodičce okruh tady kanálama. 16 rupí. Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak jsme dojeli. Auto nestartuje, auto nejede. Nedělá nic, co by auto dělat mělo. Pan řidič to má těžce na salámu, už včera mu tam ty kontrolky svítily a prostě v pohodě, že jo, tak prostě nějak dojedem. Když to dneska máme nějakých 120 kiláků a pak vlastně ještě v neděli jedem přes 60. Ale ne, prostě pan řidič prostě v pohodě. Tak teď čel někam pro baterku, tak uvidíme, s čím se vrátí, snad s nějakou svítilnou. Haha. Ujeli jsme asi 20 metrů. Kikso to znova. Pan řidič, vole, prostě úplně flegmatik jak blázen. Tady ho máme. Bílé triko. Zatímco se Majid snažil dát auto dohromady, my jsme se vydali objevovat místní gastronomické zážitky. Varkala byla typickou turistickou destinací, něco jako Makarská pro Čechy v hlavní sezóně. Není proto divu, že každý druhý, na koho jsme narazili, nebyl Ind, ale Evropan či Američan. Blíží se naše poslední finální dny v Indii. Zítra nás čeká cesta vlakem do Chennai, nějakých 800 km, zhruba 15 hodin vlakem. A řešíme, co si sebou nakoupíme, aby jsme tu cestu přežili. Tak jsme objevili tady nějaký mix, podle mě je to něco do polívky. Ale prej se to dá jíst. Je to dobrý. Už jsme snědli půlku sáčku. Dobré ráno. Je 5:54. My jsme na nádraží v Kolamu a čeká nás ona zmiňovaná 15 hodin a 50 minut dlouhá cesta vlakem. Nasedli jsme do vlaku, snad správně. Cesta vlakem na indických železnicích se vyvíjela lépe, než jsme čekali. Seděli jsme ve druhé třídě, která se ukázala býti fakt dobrou volbou. Protože když jsme z vlaku poté vylezli na naší finální stanici a viděli jsme, z jakých vagónů je vlak složen, začal jsem zpětně doceňovat i ty šváby, který běhali u nás ve vagóně.
V indických vlacích, nebo aspoň v našem případě, fungoval i catering. To znamenalo, že chodil člověk nebo lidi mezi vagóny a nabízeli pití, jídlo a tak dále. Takže o jídlo a pití nebyla nouze. Se nám setmělo, je 6:45. Už jsme na cestě kolik? 7, skoro 12 hodin, skoro 12 hodin. Cesta docela utíká. Cesta docela utíká. No a ve 12 bychom měli být v Chennai, no. Uvidíme. Dobré ráno z Chennai, hlavního města státu Tamil Nadu. Já bych to shrnul, trochu menší chaos než Dili, ale i tak je to šílený. Ale my už si zvykli. No. Tak jo, tak jsme v Chennai na letišti. Čeká nás let do Dili. 2 hodiny zpoždění. A před chvílí mi přišla zpráva, že i můj další let, který mám zítra do Paříže, je zpožděný. Tím pádem nestihnu navazující let do Vídně. Takže přemýšlím, který z těch všech letů přiletěl včas. Nebo bez problému, aspoň za ten náš vejlet. Asi žádnej. Třeba tady Honza doletí včas. Tak jsme se akorát nabordili. Zapadá nám slunce. Letíme z Air India. A místa i pro mě je tady fakt dost. Takže to budou příjemně strávený 3 hodiny. No. Ano, jak pro koho. Mají tady docela dobrý jaký čalounění. Rozprašovače. A hoří nám asi letadlo, tyhle. Jako jedinou vodou na kráse jsou ty děti, co sedí za náma, jo, ale to už bych chtěl asi hodně. Ale jinak to bude dobrý. Tak tohle jsme opravdu nečekali, nebo aspoň já ne. Na 2,5 hodinovém letu jsme dostali večeři. Sice nevím, jak to bude kvalitní, ale tady nějaký salát, takovej, bych to nerad byl. Nějaký tady sír prezident. Je to rejže? Nějaká, nevím, půlka. No, je to rejže. Je to rejže. Co to je? To je nějaký jogurt asi tohle. No, voda. No a klasika rejže, no, tak biryány. To způsob. Klasický biryány na jistý způsob. Na poslední noc jsme se ubytovali ve 4hvězdičkovém hotelu. Aby jsme si trochu odpočinuli. Behold. Krásný, úžasný. Jeden z našich posledních vstupů z Indie. A hned vedle letiště, jednu stanici metrem, Indové postavili takzvané Aerocity, což je kancelářská lomeno hotelová čtvrť. S 5hvězdičkovými hotelama, který si účtují taky nekřesťanský peníze. Ale zase na druhou stranu, jako je to tady bezpečný, ale člověk tady 100% nepozná tu pravou Indii. Takže
jako jo a zároveň ne. Je 12:30 ráno. Už jsme tady od 2. A je to vidět. Je to vidět. Hele, odlet snad za 1,5 hodiny. Tak jo, nabordil jsem se na let Air France AF 225 do Paříže. A už když jsem stál ve frontě do letadla, tak jsem pomalu začal zjišťovat, že tenhle let obsahuje všechny výtečnosti, po kterých člověk touží, když letí v noci, a to křičící děti v nadměrném množství, starší pasažéry, kteří jsou absolutně zmatený a neví vůbec, kde sedí, takže se kvůli ním zastaví půlka letadla. No. Letadlo má zpoždění, není tady místo na nohy, zábavný portál nestojí za nic. Tak doufám, že aspoň doletíme a to jídlo bude za něco stát. Fish Milak. Tak jo, máme tady snídani, podání Air France. Žusík, kucku, jogurt, džem, máslo, sůl, muffin, čekal jsem teda croissant, nějaký ovocný salát a tady by se měly skrývat vajíčka. Nevypadá to jak vajíčka, tak uvidíme, co to je. Zřejmě poslední update z kola. Nespat jsem. Určitě doporučuji. Zdravím, Žotec. Pour les uns, l'impact sera ce qu'il sera. Pour d'autres, un parachute 24 carats.